Čaute lidi a dneska vám ukážu, jak se vyrábí věci z drátku. Počkejte, si mu zavřu dveře. Tak jdeme na to. Takže můžete si vlastně vyrobit, co chcete. Tady mám fakt mega hodně drátku. A jsem takhle dám. No, je to vlastně jedno, co budete vytvářet, ale já chci udělat třeba vánoční stromeček, když budou Vánoce. Takže první si nechte takovouhle a jenom jakoby si to přehněte. Takhle. A tu špičku dejte takhle. A dejte od nejmenšího trošku do největšího. A až se vám to bude líbit, tak můžete zastavit. Tak, nebo až to budete mít dokončený. Já to mám tady takhle. Tady to zahněte, tak aby to nešlo vidět. Tak máte vlastně tohle. A spíš je to jako taková pružina, která natáhnout. Vy si to vezměte. Každý to megálně zmáčkněte. A potom to všechno takhle zmáčkněte k sobě. No by vám vzniknou prostě tohle. Jako vánoční stromeček. Nic extrémního. Když se vám to nelíbí, nevadí to. Protože stejně vylepšíme. Tak a když vám to nedrží a budete to mít takhle, stejně vánoční stromeček potřebuje stonek. Tady to je mega chlupatá, víc než tady to. To můžete vidět. No a potom si to vezmete a takhle skrz ten stromek až k té špičce. Tak. A teď se ten malej si takhle můžete obtočit kolem toho, aby to nikdy kam neudělalo. Takže tak. Takhle. Tak. A tady, jak jste to přitlačili, můžete si to vyšoupnout i nahoru víc. Tak. A může se vám udělat z toho i tohle, jo. Protože jsem to teď takhle pokazala. A nemusíte dělat vánoční stromeček. Můžete udělat, jaký chcete stromeček. Prostě strom. Tak. A tady tu hnědou, která tam trčí malinko, tak to jenom takhle zahněte. Mě vás vzniknou tohle. Tak. A když nechcete, aby šlo vidět tohle úplně, tak si dáte další zelenou. A ten stromeček můžete vylepšit. Jo, takže mezi ty větvičky, jako to dělám já. Tak. Ještě si to můžete vylepšit, jak chcete vlastně. To je na vás. Je to váš vlastně stromeček. Tak je to vypadá. A to je ten přebytečný. Jestli jdu pro nůžky. Jdu pro nůžky. Dobrý, máme. Tak. A ten přebytečný slonek
jak chcete to dlouhy, no už mě něknete. Asi si chcete udělat ozdobičky. Já teď použiju tady ty drátky. Tak si vezmete ten drátek, kdy budete chtít. Ušmykněte si kousek takové třele. Můžete jich různý barvy. Já dělám od každého 2krát. Tak, no a to by mělo zatím vystačit. Teď si vezměte ten stromeček. A teď, jak tady máte ty malinký díry, to vemte. A tady to takhle prostrčte. To je malinkou osobčku. Sice to moc nejde vidět. To jde vidět z druhé strany vlastně víc. Tak. Je to červené, to jenom nejde moc vidět. Tak. Další modrá. Tady. Jo, tady to je trochu vidět. Tady je prostě modrá. A tady je poslední modrá. Tak a ještě když máte žlutou, já vám ukážu i, jak to můžete udělat hvězdičku. Takže zde je ten drátek. A to takhle jenom malinko ohníte. Můžete, záleží, jaký máte velký ten, a prostě rolujte do kolečka, než vám to bude líbit. Tak potom takhle stačí už vypnout. Vidíte, máme takovou bambuku tam. A tady si to vezmeme, tady ten konec toho, tam takhle jenom zastrčíme, jo. Mně to teď úplně nejde. Čekajte, si můžeme i tam, čekejte, to musíme i si tam takhle jako zastrčit, počkejte, tak. No to také, a vidíte, jak tady trčí ten kláček, tak ten zastrkejte úplně dolů i do jiných, anebo to ohněte k té bambulce. Máte krásný vánoční stromeček. Až vám říkám, sice ještě nejsou úplně Vánoce, ty budou teprve za měsíc. Je listopad. No, asi 10. nevím kolikátýho. No a takhle máte hezký vánoční stromeček. Čau!